vás vítám opět na bloku expertů. A vítám tady dneska i našeho hosta, který je Martin Baskl z Fakulty sociálních studií z katedry politologie. Martin Baskl se zabývá bezpečnostní politikou, zabývá se extremismem a zabývá se taky hlavně informační a kybernetickou válkou, což je téma, kvůli kterému jsem ho pozvala. Takže já jsem ráda, že jsi přišel, děkujeme a předávám slovo. Já děkuji tady za uvítání. Teď musím připustit, že mě trošku překvapilo. Dneska, když jsem přijel do toho, koukal jsem na Facebook, že tahle dnešní přednáška byla avizovaná jako lekce, jako rozpoutat kybernetickou válku. Tak daleko, obávám se, se dneska nedostanem. Pokusil jsem se to spíš směřovat těm aktuálním událostem spojeným s aktivismem v prostředí počítačových sítí anebo hacktivismem, jak je to označováno, včetně historie, které jsme se dostali v podstatě až do toho stavu, se kterým se potýkáme dnes. Když jsem prováděl běžné rešerše toho, jakým způsobem bývají koncipovány přednášky v rámci toho bloku expertů, tak jsem nahlédl, že kolegové to většinou berou od podlahy, začínají hluboké historii. Netroufal jsem si rušit tu tradici, proto se to pokusím zasadit do kontextu a začít tam, kde se celé ty dějiny toho počítačeho podzemí, aktivismu, hacktivismu začaly odehrávat. Celá ta prezentace prokládá některými odkazy na zdroje, ze kterých jsem vycházel, ze kterých můžete čerpat i vy. Tohle je první z nich, je to taky první, který se u nás objevil. Tuším, že to bylo už někdy v roce 95-96, kdy to začal překládat Ondřej Dev. Ten to potom stál po incidentech, jejichž původci byli hackři ze skupiny ČER, kteří napadli tenkrát server mobil.cz. Ale dneska to můžete normálně najít na internetu, a vzhledem k tomu, že to literární freeware, není to chráněno autorskými právy, tak si to bez jakýchkoliv výčitek se dovolí stáhnout a přečíst. Je to publikace, kterou napsal jeden z autorů, Bruce Sterling, který patří do trojice těch nejznámějších kyberpunkových spisovatelů. A není to však fikce, je to literatura faktu, kdy se Sterling v té publikaci Zátah na hackery zabýval problémy, které tenkrát Spojené státy řešily těmi zásahy proti těm nejznámějším hackerským skupinám, které začaly působit už v průběhu 80. let. Celá ta historie ovšem nezačala v 80. letech, začala ještě mnohem dřív, začala v letech 70. a byla spojena s archivistickými hnutími, které měly kořeny v nové levici. Ta mezinárodní a stará mládeže, která vznikla už v roce 1968, byla napůl aktivistickým, napůl recesionistickým projektem, který se snažil narušovat politiku Spojených států zevnitř smísením jak anarchistické politické agendy, tak surrealistických sabotáží, performancí uměleckých i pseudoumělických vystoupení. S nimi se váže spousta historik, oni se pokoušeli vypustit LSD do vodovodů, organizovali pouční performance, chtěli zvolit duším nějakého vepříka, navrhnout sobě kandidáta na prezidenta Spojených států. V té době to byla strana relativně populární, nicméně s tím, jak opadala podpora nové levice jako takové, se ta strana jak rozkládala, taky přeorientovávala na problémy, které v té době a témata byly pro veřejnost atraktivnější. Nicméně tam teda už se objevily ty náznaky, se kterým se počítačové podzemí aktivismus vyrovnával po celé následující 30 let, to spojení kontrakultury, recese a politiky, to politiky subverzivní, ve smyslu snahy rozvracet ten panující dominantní prorežimní etos stávající věcí stav. Jednou z čelných postav
Mezinárodní strany mládeže byl Abby Hoffman, který te samé začátkem 70. let založil časopis známý pod zkratkou Hýpalo, který se věnoval právě tomu, že se čtenářům snažil představit nejrůznější, pokud možno zábavné metody sabotáže, narušování to běžného chodu věcí. Odspávání, odtoku v záchodech, kombinací toaletního papíru a mýdla, kradení knih, žití z toho, co se v obchodech nabízí, pokud možno bez placení. A samozřejmě, což začalo být téma v 70. letech, kradení telefonních hovorů, tedy volání, zvlášť meziměstského volání bez placení telefonní společnosti. To dalo svým způsobem poput ke vzniku hnutí, se kterým se v těch knížkách zabývajících se historií počítače, kriminality, počítače na Degradu setkáte, ten freaking, to spojení bylo jednoznačné. Ono nešlo jen o volání, ale v době, kdy se objevily počítače, tenkrát moderní, relativně pomalé, tak ukradení telefonního hovoru sloužilo, zprostředkovalo i bezplatné připojení a BBSky, komunikaci s ostatními počítači, což těm fanouškům, kteří počítačovým fanouškům, kteří neměli většinou peněz na zbyt, výrazně usnadňovalo život a jejich legální i nelegální aktivity. Celotá ta historie 70. let freakingu tak se stala zdrojem mnoha mýtů, významnou postavou známou, to je takzvaný kapitán Crunch, což byl člověk, který zjistil, že v balení tuším kukuřičních lupínků píšťalka, co je prezent, co je dárek, generuje tón, který dokáže oblafnout telefonní ústřednu tak, aby si myslela, že dostala zaplaceno. Díky tomu, to je možné volat zadarmo, ten tón byl tuším 2600 Hz, což se stalo pak symbolickým termínem z samotného číslovka 2600, pak byla využita k pojmenování nejznámějšího časopisu zabývajícího se užívání, zneužívání počítačů v 80. letech 2600 a Frank. S tím, jak opravdu podpora té zúrazněné politiky v 70. letech se přesouval zájem bývalých dřívějších aktivistů k technologii. Jejich zájem už byl čistě technický o fungování toho systému, nebyl provázen žádným politickým programem, byl spojen pouze s určitým etosem, který by vyjadřoval v různých kodexech takzvaný hackerský etik. Přičemž ty etiky najdete na internetu, bylo zmiňováno prostřední počítačů, můžete vytvořit něco krásného, počítače mohou změnit váš svět k lepšímu, ale zároveň tady obsahové pokyny, nedůvěřujte autoritám, podporujte decentralizaci, měli lehce anarchistický charakter, což fungovalo jako nějaká formace toho etosu, etiky, kultury, toho počítačového podzemí. Hlavním centrem, na kterém se ti tehdejší paroušci počítačů setkávali, centrem, bodem, byly BBSky, byl ten board systém počítače, které umožňovaly prostřednictvím těch pomalých modů připojení více uživatelů výměnu dat vzájemnou komunikací. Kolem těch BBSek tak se formovala svébytná subkultura. Ty BBSky jak sloužily nejen k nezávazné komunikaci, konverzaci, výměně vtipů, četování, ale i ke skladování dat od těch technických, u kterých Štermín třeba uvádí, že byly zvláště ceněné, protože obsahovaly informace závadné v běžně dostupných surovin. Vyrobit drogy, vyrobit bomby, jak oplatnout ten systém, telefonovat zadarmo, získat produkty bez placení.
tak později v průběhu času i autorsky chráněný materiál v té době, především v textové podobě, protože to prostor těch hardisků příliš mnoho k dispozici nebylo. Jedno ze sil provázejících rozvoj celé té subkultury kolem BBS, součást taktéž hackerských etik, byla ta teze, motto, informace chtějí být svobodné, které se objevilo údajně už koncem 60. let, a které zase charakterizoval étos té subkultury ve smyslu sdílení, ve smyslu předávání si těch informací bez ohledu na to, kdo si ty informace nárokuje, kdo k ním drží práva. To, co jsem zmínil v té prezentaci, to je spíš pro ilustraci vývoje toho, co je později označováno jako počítačová kriminalita, to je zkrátka CCC, Computer Chaos Club, německá skupina, která vznikla v roce 1981, která se proslavila díky Cliffu Stollovi a autorovi knihy Kukačí vejce, do níž patřil Markus Hess, který vzhledem k tomu, že potřeboval údajně hran svoji zálibu peníze na kokain, navázal kontakty, on byl z západního Berlína, z KGB, žoldu KGB napadal americké vládní systémy, stahoval informace a předával je svým spojkám. Cliff Stoll byl ten, kdo ho chytal, kdo zjistil, že se tam pohybuje nějaký vetřet a kdo ho posléze dopadl. V 80. letech se taky objevil, a bylo tam už bez pochyby, některý z účastníků, z přednášejících v rámci toho bloku expertů mluvil, je literární subžánr cyberpunk, který dosáhl relativně velké popularity. Já nezmá vůbec smysl, jsme měl ta jména do Šternika, Willema Gibsona, Shirleyho a další, kdy v rámci toho subžánru ti autoři představili zvláštní typ hrdinů, většinou individualisty, kteří se snaží přežít nějakým způsobem v velice technickém světě, ovládaným korporacemi, přičemž patří mezi ty, kteří technologii zneužívají, kteří se dopouští bez pochyby kriminálního jednání. Nicméně tyto antihrdinové byli čtenářům sympatičtí, jistým způsobem předdefinovali prototyp rebela ve světě, který je ovládán, kontrolován korporativními entitami. Od technologie, fascinace technikou, se přechází do subkultury, která už má své vlastní kulturní hodnoty, své bytní způsob komunikace, chování, ať už je ovlivněna cyberpunkem, nebo se považuje za průkopníky, pionýry toho elektronického prostoru ve smyslu hackerů objevující, jak fungování systému, stability v systémech, tak i to zákoutí těch systémů soukromých, do kterých snad ani není přístup. Tohle druhý text je starý, jsem na něj narazil už v polovině 90. let, zabýval se srovnáním etikou těch hackerů 80. let, ale 90. Přičemž Steven přišel s myšlenkou, že s tím, jak se počítače šíří počítačové sítě, že došlo i počíté proměně té etiky od té snahy demonstrovat výhody a možnosti počítačů k přestavbě světa, ke stvoření něčeho krásného, tak se přechází k prostému využívání té techniky spojené se snahou chránit své soukromí před státní mocí. Imperativ byl být opatrný, šifrovat sdílení informací, tak se rozšiřuje do té míry, že začínají být sdílena audiovizuální díla, software ve výrazně větším měřítku, hry, to je důležité. No a dochází k excesům,
mezi které patří cílené napadání soukromých účtů ostatních uživatelů, čtení jejich e-mailové pošty, zábava na konto těch, kteří tu techniku neovládají na dostatečně vysoké úrovni, což je ospravedlňováno tím, že když už tedy si to sami zajistit, zabezpečit nedokážou, pak se nemohou dívat ti, kteří dokážou proniknout do těch cizích e-mailových účtů, na to mají z důvodu své technické, svých technických schopností a morální nárok. To bylo období, kdy se ta scéna počítačové podzemí výrazně individualizovalo, nejenže tam absentoval politický program, ale ty skupiny nekooperovaly, nebyl tam žádný společný etos, každý v té době využívá těch počítačů, proniká do těch počítačových sítí sám za sebe. To by se zdalo ilustrovat i na masové kultuře, těch filmech, které by v 90. letech produkovány. Mně přijde takhle zpětně po těch 15. 16. letech jeden z nejzajímavějších sít film Hackers s Angelinou Jolie, tuším její druhý film, který byl u nás uveden v televizi pod názvem Nebezpečná síť a pod tím názvem tak ho najdete v učovnách na internetu, kde budete pátrat. Devadesátá léta byla z hlediska vývoje nesmírně dynamická. Došlo k celé řadě změn. Ten úvod, se kterým bych začal, tak je právě ten problém, který byl označen jako elektronické gangy. Dneska bychom tomu řekli hackerská skupina, tým, sdružení, společnost. Tehdy i státní moc, zvlášť teda zase ve Spojených státech, kde to bylo největším tématem, označovala tyto spolky za gangy z toho důvodu, že to často nebyly, to říct slušní lidé, mladí hoši a dívky sedící v apartmánech svých rodičů za počítače a chodící spořádaně do školy, ale by to lidé, kteří se poplakovali na ulicích, skutečně neváhali minimálně zneužívat služeb těch telefonních společností bez placení. Jednou z těch skupin byla Legie Skázy, založená v roce 1984, druhá Mistři Klamu, tak který vznikala v 80. letech, což zase podle autorů zabývající se tou historii, byli skutečně ty lidé, co se klackovali v těch vysokých kožených botách na ulicích a jak si mezi časem napadali počítačové sítě. Když začali být realizovány první velké zátahy na tyto hackery první, druhé generace, tak došlo i k prvnímu velkému útoku zpětnému proti státní moci, patrně, a to bylo to 15. ledna 1990, kdy bez zřejmého důvodu vypadla síť AT&T pro dálková volání, přičemž 60 000 lidí zůstalo bez telefonního spojení. Tento proběhl snad na výročí úmrtí Martina Luthera Kinga, nebo přičítám právě počítačovou podzemí, měla to být odveta za zátahy, které v té době organizovala tajná služba Spojených států proti těm nejvýznamnějším hackerským počítačovým kriminálním, jakkoliv, jak si řeknete, skupina. V reakci na zátahy proti počítačovým podzemí byla některými uvědoměnými podnikateli z digitálního biznesu založena nadace elektronického pohraničí. Tak to je v roce 1990, která si vzala cíl chránit občanská práva, občanské svobody v kybernetickém prostoru. Ta organizace existuje dodnes, pro mě z vás, to je bez pochyby důvěrně známá a patří k těm nejvýznamnějším lobbystickým skupinám, které se zasazují
právě za svobodu internetu, za ochranu soukromí občanů, zabývá se analýzou zákonů, které jsou přijímány, a to ne ve Spojených státech amerických, ale i v Evropě. Tohle knížka, která vyšla v roce 2002, zas patří k těm prvním na to téma, které u nás byly publikovány. Je to subtilní útlá knížečka, můžete ji přečíst za hodinku, hodinku a půl. Dobře, jejím jistým nedostatkem patrně je, že počítačové právo tak jak posledních 10 let prodělalo nemálo zvratů. Nicméně Michal Matějka se zabýval i historií počítačové kriminality, takže je tam možné čerpat informace aspoň v nějaké stručné podobě o vývoji toho počítačového podzemí od 70. let až do konce těch let 90. Zatímco druhá generace hackerů je kři, kteří působili v 80. letech, spoustu těch excesů prováděla pro zábavu. V 90. letech do toho etnického prostředí začíná přicházet skutečný zločin. Zločinci, kteří to dělají pro profit, kterým nejde o to něco si dokázat, získat prestiž v rámci té subkultury, ale získat peníze. Čísla kreditních karet, nákupy na cizí kreditní karty, telefonní karty, falešné padělané telefonní karty, specialita zvlášť gangů, které prodávali imigrantům, tak aby ti mohli volat domů. Ono by se jak prodlažilo z New Yorku do Bangladeše telefonovat. Ty karty nebyly zase tak drahé. Manipulace telefonních soutěží ve smyslu zajistit si první volání, získat cenu, anebo velké téma 90. let, vylupování, elektronické vylupování bank. S tím je spojeno to datum 1994 a jméno Vladimíra Levina, toho uvádí Matějka, tvrdí, že to byl moment zlomu. Vladimír Levin byl Rus a jeho útok na Citibank způsobil škody, které se teda pohybovaly v milionech, odhady se liší. Uvádí se buď necelé 4 miliony, anebo 10 milionů dolarů. Rozdělá čísla nesouvisí samozřejmě s tím, že by Citibank sama nevěděla, kolik peněz se ztratila, spíše souvisí s tím, že banky měly a mají tendenci skutečné škody snižovat, tak podceňovat, do toho prostého důvodu, aby nestratili důvěru klientů, aby nestratili kredibilitu na trhu, takže naopak místo, aby nadsazovali, aby získali od pojišťovny větší hrazení, tak se počítá s tím, že čísla, které uvádí, jsou vyšší. V polovině 90. let tak už přichází trend postupné profesionalizace toho počítačového zločinu, kdy koncem 90. let do prostředí internetu přichází zločin organizovaný. A původně to fungovalo tak, že organizovaný zločin si najímal hackery. A později už v řadách organizovaného zločinu působili a působí, tedy dnes profesionálové, kteří ovládají na dostatečně vysoké úrovni výpočetní techniku, tudíž jsou naprosto většinou akcí schopni organizovat sami. To je druhá polovina 90. let, vydírání výpalné, souviselo s výhruškou poškození elektronického obchodu, příkladem elektronického obchodu vůbec na internet, odstavení e-shopu, manipulace s daty zákazníků. Těm firmám byly dávány nabídky úplně stejné, jako je v tom reálném světě. Zaplatíte, anebo
vám prostřednictvím internetu budou působeny ocitelné škody. Typickým zase jevem, který se objevuje až do současnosti a koneckonců i v České republice, tak jsou distribuované útoky zaměřené na odepření služby, zneprovoznění toho e-shopu na delší či kratší dobu odstavení, čímž majitel toho e-shopu přijde o zákazníky, o zakázky. Vítka Bodena, co čte Vítek, mně to připadá tak česky, neláhám, vždycky počešťovat toho jméno, Bodena tak byl zaměstnanec australské společnosti vodáren, který byl propuštěn a z pomsty způsobil únik odpadních vod, což bylo následek zase milionové škody a velké škody na životním prostředí. A toho zmiňuji z toho prostého důvodu, že Bouda jako takový byl dlouhodobu chápán jako první příklad potenciálního kyberteroristy, který nikoli pro profit ani pro zábavu, nicméně z pomsty byl schopen způsobit reálné a velké škody ve fyzickém světě. To je velice zajímavé a nadlouhé vyprávění devko setkání hackerů probíhal do současnosti. První se teda konal začátkem už 90. let v Las Vegas. Scházejí se tam počítačové profesionálové z obou dvou stran, jak z prostředí toho počítačového podzemí, tak z bezpečnostních firem. Jsou tam samozřejmě zástupci FBI a dalších organizací zabývající se dohledem a udržování zákona. A to je relativně otevřené prostředí, kde jsou často představovány významné exploity, nástroje pro realizaci počítačových útoků. Kolem toho se vytvořila určitá kultura či subkultura. Za počítačovými zločinci, a možná ještě před nimi, přichází bezpečnostní složky ve Spojených státech, tak to bylo od počátku, jak tajná služba, tak FBI, nicméně tajná služba byla za začátku výrazně aktivnější, mediálně známější, Sun Devil, tak to byl ten zátah na hackery, který vyvolal on odvetu, postupně větší roli převzal FBI s tím, jak se zabývají tou problematikou, byly nuceni tedy definovat, jak počítačovou kriminalitu, co to vlastně je, tak i další potenciální problémy, se kterými by se mohli potkat. Často se v té souvislosti cituje právě Mark Polit, který jako první, jako jeden z prvních, definoval vůbec možnosti a potenciál kybernetického terorismu. Krom hackerů, krom krádeží, peněz, padělání telefonních karet, vytěžování kreditních karet, tak se v 90. letech šíří i VARES, což je zase bezpochybený termín, který byl šokoval svou novostí, tedy nelegální sdílení, šíření děl, které jsou chráněny autorskými právy, ať už audiovizuálních nebo software. To, co myslím na starou novou subkulturu, tady v tomhle kontextu není. Subkultura úplně nejnovější starou, myslím, prostředí těch BBS, kde samotný těch děl chráněných autorským zákonem nebylo tolik, a byly spíš, jak jsem uváděl, textového charakteru, v 90. letech díky výkonnosti, přenosové kapacitě, počítačových línek, zvětšujícímu místu na hard discích, přibyl jak software, tak hudba, v druhé polovině 90. let MP3, komprimovací formáty. No a postupně, pomalu, ale jistě video. To je zajímavé téma, kterému se dostanu a rozoberu trošku podrobněji, protože nemalý dopad i na to, jak to vypadá v současnosti to má. Spojené státy americké konstatovaly, že se jedná o významný problém. Bill Clinton v roce 1999
do oblasti počítačové bezpečnosti nechal investovat cca 1,5 miliardy dolarů. V roce 99 byl také odsouzen Kevin Mitnick, což byl hacker, který si po jistou dobu vydobil celosvětově asi největší popularitu, protože víc než 5 let úspěšně unikal FBI, inspiroval svým oblíbeným filmem či knihu Tři dny kondora, neváhal poslouchávat FBI a pronikat do počítačů bezpečnostních expertů, kteří po něm pátrali. Co se týče aktivismu, hacktivismu a kyberterorismu, tohle je sice starý, nicméně kultovní zdroj. Dorothy Redingová svůj text napsala v roce 1999 v reakci na vývoj v oblasti počítačových sítí v souvislosti s válkou v Kosovu nebo s intervencí americkou bývalé Jugoslávii. V tom textu poprvé nějakým konzistentním způsobem formovala jak ten aktivismus, hacktivismus, cyberterorismus, tak i rozdíly mezi těmi jednotlivými formami angažovanosti v kybernetickém prostoru. Snaha podchytit ten vývoj souvisela s tím, že v druhé polovině 90. let už běžně docházelo k útokům na vládní vojenské sítě. Tohle se byl napsaný. Každopádně cvičení oprávněný příjemce z roku 97 prokázalo, že vládní sítě jsou nedostatečně chráněné, že jsou skutečně zranitelné kybernetickými útoky. A zvlášť v tom americkém prostředí došlo ke snaze intenzivně rozvinout koncepty jak obrany, tak případného útoku proti nepřátelským informačním komunikačním sítím. To, co označovala informační válka, tak to byl koncept, který byl intenzivně diskutován právě v druhé polovině 90. let. Jak Levický, jako on jsou vojáci oba dva, Levický je tuším v současnosti už plukovník, Owens admirál, tím se pokusí zachytit ty změny související s příchodem informačních komunikačních technologií a to, co to znamená pro armádu. Ten termín informační válka už se v současnosti nepoužívá, ale už nemá takovou váhu, takový obsah, jak měl tenkrát svým způsobem významný dopad na snahu reorganizovat armádu a připravit ji na vedení boje v tom informačním věku, tak měli i manželé Tofflerovi. To je zase celku banální věc. Oni jsou to futurologové, ale krom toho, že napsali relativně zajímavé knížky, ten jejich vliv souvisel s tím, že byli blízkými přáteli řady významných amerických politiků, takže se tam zvali republikáni demokrati, přišli s tou myšlenkou toho, že došlo k transformaci do informačního, z průmyslového do informačního věku, že došlo zásadní změna v organizaci, produkci, a že na to musí reagovat všechny sféry společnosti, včetně tedy armády, včetně způsobu vedení války. Vyústěním těch úvah, tak to byla ta doktrína, se kterou Američané pracují i v současnosti, Network Centric Warfare, byť musím říct, že od toho optimismu konce 90. let už Američané významně ustoupili, jednak je to nesmírně drahé a jednak se to ne ve všech případech osvědčilo. Zas nesmírně zajímavé téma na diskuzi, protože perfektně technicky vybavená armáda sestavující se z malého počtu profesionálů sice dokáže rychle rozhodnout konvenční konflikt, zvlášť proti tradiční koncipované armádě, velkým počtem tanků, vojáků, ale ti profesionálové už nejsou schopni zabezpečit, udržet to území, to poraženého nepřítele, poté, co válka skončí.
Můžeme mít 50 000 vojáků vybavených poradní technikou, kteří nám porazí iráckou armádu, nicméně těch 50 000 vojáků se ukáže hrubě nedostatečných v případě, že musí okupovat celou zemi, střežit hranice, už jen proto, aby mohly být efektivně střeženy irácké hranice, se předpokládá, že by bylo potřeba více než 200 000 mužů a vyrovnat se zároveň s hnutím odporu s povstalci, kteří se skrývají mezi civilním obyvatelstvem. No a to, co řeší armáda, tak to řeší i renta a obráceně, a to je think tank fungující od 50. let, který přišel z celou řadu nesmírně zajímavých konceptů jako první, přičemž mezi ty koncepty patří jak strategická informační válka, což kostce znamená útok na infrastrukturu toho nepřátelského státu ve smyslu. Nemusíme ani fyzicky útočit, stačí, když napadneme jejich informační systémy. A ty informační systémy, které kontrolují tok vody, elektrickou energii, elektrárny, při svém kolapsu způsobí takový diskomfort obyvatelstvu a takové škody ekonomice, že se ten nepřátelský stát vzroutí bez toho, aby tam musela být použita fyzická síla. Z myšlenky strategické informační války pak plyne myšlenka kritických infrastruktur, toho, co je nezbytně nutné, co je potřeba k udržení běžného chodu společnosti a státu, a čehož narušení tak by vedlo ke kolapsu té společnosti. Nebude elektrická energie, nedovoláte se do nemocnice, policii, nepoteče vám voda. Po několika dnech to bude znamenat naprostý rozvrat společenský. Ty struktury, které jsou nutné, infrastruktury pro nechod společnosti, jsou tady chápány jako kritické, jsou považovány za cíl strategické informační války a jim i v současnosti věnovává na pozornost snaha o jejich ochranu, tak se dostá i do dokumentu Evropské unie, dokumentu na nejvyšší úrovni. Zároveň a to by mělo být jaksi těžiště, koncept, skrze který bych to současné dění chtěl vyložit. Rent, či autoři spolupracující s Rendem, Arpe a Rumfeld, přišli s konceptem network, což překvapivě není koncept zaměřený na vedení války v prostředí informačních a počítačových sítí, ale koncept na vedení války a společenské obrody. Vedení války na společenské úrovni, societální úrovni, konfliktnické intenzity začal být znovu významným tématem, protože v 90. letech nenastala ta kýžená utopie, se kterou počítal Fukuyama, všichni budou harmonicky žít a budovat kapitalismus, ale znovu se začali ozývat aktivisté a aktivistické sítě, kteří hledali, rozšiřovali, updateovali, stará témata přicházeli s novým. Ti aktivisté, stejně jak všichni ostatní, začali působit i prostředí počítačových sítí, jako jedni z prvních se objevily viry, si šířili, vyjadřovali nesouhlas s francouzskými jadernými testy. Druhé polovině 90. let pak začal intenzivním způsobem počítačové sítě využívat i hnutí, která protestovala proti ekonomické globalizaci, proti tehdy naprosto dominantnímu neoliberalismu. První velký příklad, a tam už je potom jasná paralela s tím, co se děje dnes, tak byli zapatisté, což to se nevím, do jaké míry to známe, ale bylo hnutí v Mexiku v polovině 90. let zapatisté protestovali, odmítali neoliberalismus,
se stoupili z hor, v lesu obsadili řadu měst v Mexiku, celku úspěšně se vyrovnali s odporem mexických a vládních služeb s armádou, nastolili tam samosprávu. A v 96. svolali Mezinárodní fórum za lidskost do San Cristóbal, jedno měst, které kontrolovali. To fórum tak měl významný a mezinárodní dopad, krom jiného, tak tam byla třeba manželka francouzského prezidenta François Mitterranda, celá řada dalších významných osobností. To fórum se vymezilo proti neoliberalismu a odstartovalo v rámci diskuzí o tom, zda je ten současný vývoj a globalizace spravedlivá. Celé hnutí proti ekonomické globalizaci. Tam byl ten prvotní impuls k tomu, aby se hnutí proti ekonomické globalizaci rozběhlo. Za úspěchem zapatistů nestála jen jejich ozbrojená síla, ale i to, co bylo vysoce ceněno jako kvalitní, byla možná výtečná komunikační strategie. Zapatisté od počátku intenzivně a úspěšně začali využívat internet. Díky internetu šířili své myšlenky, získali spojence, navázali kontakty mezinárodní a získali podporu v těch západních zemích. Přičemž aktivisté z západu neváhali tady na podporu zapatistů útočit na mexické a stránky mexických vládních institucí, korporací, na firmy spojené s tou mexickou vládou. EDT přišlo s konceptem elektronické občanské neposlušnosti, za kterou převážně tady bylo považováno blokování stránek institucí či společností, které byly chápány, definovány, že se chovaly jako nepřátelské. V té době nešlo o klasické distribuované útoky, se kterými se setkáváme dneska. Šlo spíš o to, že tisíce příznivců zapatistů bylo vždycky přítomno u svých počítačů, klikali na obnovení se stránky, čím zahltili kapacitu linky a znemožnili přístup těm legitimním zájemcům o služby a větší informace na těch stránkách obsažen. Produktem EDT tak byly Flutnet, tedy jakýsi první nástroj na blokování, zahlcení webových prezentací stránek či serverů, které jsou cílem té elektronické občanské neposlušnosti. V druhé polovině 90. let pak internet objevil, začal využívat i ty tradiční anarchistické organizace. Tam potom můžeme najít dlouhou tradici šifrování, snahy o ochranu soukromí, využívání anonymizérů. Anarchistická organizace dodnes ty stránky fungují, akorát teď už to TAO je překládalo jinak, tak navrhlo celou řadu způsobů, jak aktivisté mohou využívat internet, zároveň se chránit před státní mocí, zabezpečit svá data a zároveň sdílet informace, koordinovat své aktivity. Pokud vzpomínáte na akce People's Global Action, Global Street Party, ty protesty v druhé polovině 90. let, které zasáhly Českou republiku, to všechno z velké části bylo dojednáno, koordinováno prostřednictvím internetu, setkání v Ženevě a potom další komunikace probíhající prostřednictvím e-mailu, chatu a diskuzních skupin. Počítačové podzemí ale v té době stále ještě nebylo významnějším způsobem na tu politiku navázáno. Nejenže aktivisté hledali hackery, kteří by jim pomohli při těch protestech, velkých protestech, které probíhají v souvislosti s zasedáním mezinárodních institucí, tak dá neustále poptávka ze strany hnutí proti elektronické globalizaci po někom, kdo by byl schopen efektivně zaútočit na stránky korporací. Hackery hledali i militantnější skupiny, včetně skupin teroristických, či skupin označovaných za teroristické,
včetně ve skupin islamistických, protože ti sami nedisponovají schopnostmi a kapacitami, aby útoky prostřednictvím internetu byli schopni realizovat a potřebovali někoho odborníka k rybinským pomohu. Přirozený vývoj probíhal i v oblasti e-mailu. E-mail bombing, tak to byla záležitost spojená zase s koncem 90. let především, protože tehdy ty e-mailové schránky byly docela malé, půl mega, mega, když to dobře šlo, rozhodně ne dvougigové, jako v současnosti, tudíž nebyl problém je zahltit. Zpočátku to začalo stížnostmi prostřednictvím e-mailu proti politice konkrétní vlády, aktivitám konkrétní společnosti. No a později to přecházelo k tomu, že by posílali tisíce a desetitisíce mailů, čehož cílem bylo zahltit e-mailovou stránku, schránku dané instituce, znemožnit je legitimní komunikaci. Tady zase jako jeden z příkladů je možné uvést právě akci těch Tigrů pro osvobození tamilského udělání z roku 1998, kteří tenkrát začali bombardovat e-mailové adresy v vyslanectví s tím, že jich zprávu obsahoval je několik vět ve smyslu toto je akce Tigrů za osvobození tamilského udělání, jejíž cílem je zablokovat vaši komunikaci. E-mail bombing, navazující SMS bombing, zahlcování komunikace, přerušení komunikace těch nepřátelských institucí, organizací či jednotlivců. Za ty první velké střety, které byly politicky motivovány, pak byly považovány střety srbských, prosrbských hackerů, amerických, jsem zmiňoval souvislosti s intervencí Spojených států, bývalé Jugoslávie. Přičemž ty ve své podstatě neměly žádnou jinou podobu, než byly ty předcházející aktivistické akce. Srbští a prosrbští hekři pouze odstavili servery, Severoatlantická aliance zahltili e-maily, údajně v řadě těch e-mailů tak byly připojeny věry, že jsou pouze o narušení komunikace a prezentace. Severoatlantická aliance pro palestinští hekři spustili kampaň, kterou označili jako cyber džihad, přičemž jejím cílem bylo narušit fungování izraelské politiky a ekonomiky. Celá ta kampaň tak měla být strukturována v několika kroků. Napaden byl krese, vládní stránky izraelské, pak měly být napadeny firmy izraelské, jejich ekonomika, následně firmy, které spolupracovaly s Izraelem. Na to samozřejmě zareagovali izraelští a proizraelští hackři, kteří napadli stránky arabské samosprávy. Ten konflikt trval několik měsíců. V roce 2001 došlo ke střetu mezi hackery americkými a čínskými, což bylo způsobeno akcemi Spojených států amerických. Číňané na to reagovali výstupem, kterým to vrcholilo. Tak byl patrně červ známý pod názvem Code Red, Ruby Code. Jehož cílem bylo zahltit, odstavit stránky Bílého domu. Nicméně to se nepodařilo, protože oni změnili. Ono to bylo původně cíleno přímo na doménový název, oni změnili IP adresu, ale šířil se tam úspěšně, že se jim podařilo efektivně trošku zpomalit internet a panovali pojistou dobu obavy z toho, že vzhledem k masivnímu šíření toho červu, tak jednak vznikly trhliny v těch napadených systémech a jednak, že může dojít k narušení toho regulárního legitimního trafiku. Tohle text k tomu konceptu netvor, který zase vzhledem k tomu, že Rent je taková přátelská instituce, to nechává všechno volně ke stažení na svých stránkách a si můžete vyhledat stáhnout ve formě PDF, který obsahuje myšlenku, že
dochází k určitému vývoji a posunu v oblasti toho občanského aktivismu, který souvisí s tím, že se nám transformuje forma organizace těch sociálních hnutí od těch typických hierarchických do formy sítě, která bude výrazně efektivnější a bude hlavním prostředkem, formou vedení toho konfliktu nízké intenzity. Vzhledem k tomu, že jsem koukal, že tři čtvrtě, tak se pokusím některé věci zkracovat, abych se dostal šel k těmu Anonymous, k té současnosti. Tady z toho bych vybral jako podstatné to, že oni vycházejí z myšlenky, že se historicky společnost organizační formy nepřítomné vyvíjeli. Zpočátku, že byla dominantní firma forma kmenová, bázi rodiny, širší rodiny, klanu, která skýtala pocit jistoty, identitu, kde docházelo ke komunikaci, konsenzování, dohodování. Nicméně byla slabá v tom, že nebyla schopná efektivně vyvíjet to organizované dostatečně intenzivně, účinně organizované násilí. Proto ji vytlačila hierarchická forma uspořádání společnosti, armády, církve, která už jen zase měla slabinu v tom, že nedokázala dostatečně efektivně distribuovat zdroje, produkty. Proto přišlo tržní uspořádání, které oni představují jako soutěž jednotlivců, jednotlivých firm, individuí, bodů rozmístěných. Ta tržní forma podle nich selhává v tom, že není schopná zajistit spravedlivou distribuci statků, zvyšuje nerovnosti ve společnosti, společenské, ekonomické, a proto přichází forma sítí advokátních, která má zase napravit, tady tento je přispět ke zvýšení míry a rovnosti ve společnosti, navázání intenzivnějších, lépe fungujících a společenských vazeb. Netvor tak je podle nich tedy forma konfliktu, kterého jsou účastní sítě, a je to konflikt, který není charakteru válečného, ale konflikt nízké intenzity, kriminálního, společenského a politického. Jejich důraz na sítě souvisel s tím, že sítě byly od těch 90. let všeobecně akceptovány jako nová nastupující forma dominující organizaci. Sítě přítomné všude, v oblasti telekomunikací, biznisu, vojenství. O sítích, sítěvé ekonomice se hovořil často a s entuziasmem začiním. Přičemž závadní výhodu sítí, tak se považovala rychlost, flexibilita, schopnost se vzájemně doplňovat, kompenzovat nedostatky. Na což existují různé názory, jestli to skutečně bylo nebo nebylo. Analytici, kteří se pohybovali v oblasti bezpečnosti, začali sítě hledat skutečně všude za typickou organizaci fungující a principu sítě, která považována Al-Qaida, stejně tak radikální environmentální organizace i krajní pravice nacistická. Faktor, který nástup těch sítí umožnil, byla podle nich přítomnost informačních komunikačních technologií. Aby ty sítě mohly efektivně fungovat, tak potřebovali koordinovat své aktivity, vyměňovat rychle informace. Informační komunikační technologie, internet, telefon, mobilní telefon, tím faktorem, kterým to umožní. Do té doby, kdyby měl pobíhat posel mezi jednotlivými úzly sítě, možná jakkoliv, posílat si dopisy, ty sítě neměly moc velkou šanci na úspěch. Soutěži v okamžiku, kdy to technologii umožnili, tak se zjevila, prokázala jejich převáha. Tohle je historický výzkum sítí. Mně tady v tomhle kontextu vždycky připadá nejzajímavější ten koncept leaders resistance
s tím přišel plukovník Amos, bývalý člen CIA, to byl paranoik, který se obával, že Sovětský svaz přepadne Spojené státy, že tam vyskáčou parašutisté, teď je Američané v pasti, budou muset dát dohromady hnutí odporu, aby se té hrudé hrozbě bránili. On říkal, že komunista dokáže odhalit jako každou strukturovanou podzemní armádu, proto bude třeba to hnutí odporu sestavit ze sítě nezávislých buněk, které nebudou mít žádné velení, na které by nepřítel mohl udeřit, které budou jen velmi všeobecně koordinovat své aktivity tak, aby byly schopni flexibilně útočit na protivníka. Toho konceptu se potom chytila krajní pravice. Louis není BM, ale BIM, jakože paprsek, tam by vypadlo A, kdy krajní pravice inspirovala tím konceptem, rozpracovala, převzala a v současné době mohně využívá jak ve Spojených státech amerických, v Německu, tak i v České republice. A druhý zajímavý pak byl ten výzkum těch segmentovaných politicentrických i logicky integrovaných sítí v 60. letech, což souviselo s výzkumem těch levicových hnutí, které v té době začaly nabírat na síle v souvislosti se studentským hnutím koncem 60. let. Aby byla taková síť úspěšná, tvrdí Arpe a Romfel, tak musí obsahovat těchto pět rovin. Přičemž tyto roviny mají sloužit i k analýze těch jednotlivých aktérů, jestli se skutečně jedná o síťové aktéry, aktéry network, anebo nějakou starší společenskou politickou formaci. Organizace, ta je logická, ta má mít právě formu sítí, skupina či hnutí, se má sestávat z rozpílených, klidně i malých skupin, nemá tam být jasné velení, centrum, nicméně mohou existovat, tomu se ještě dostanou ideoví vůdci, kteří budou potom formovat to vyprávění a doktrínu, přičemž těmi komunikační kanály v ideálním případě mají a mohou být ty moderní komunikační technologie, především internet a telefonů, síť 90. letech, e-mail bez pochyby, webové stránky, v současné době sítě sociální jako Facebook a Twitter. Krom té organizace by měla být přítomná rovina vyprávění, ten narrativ, přičemž vyprávění se myslí ideologie, velký příběh, na jehož bázi se ti jednotliví aktéři sjednotí a mobilizují. Takový příběh tak by měl skutečně poskytovat ucelený náhled na svět, měl by obsahovat nějaké mobilizační schopnosti, v případě těch islamistických hnutí, příběh o velkém satanovi, dekadentním západu, tradici, víře v Boha. Stejně tak ovšem, tak to může být příběh o boji svobody a demokracie proti cenzuře, zlovůli oligarchie. Může to být sociální spravedlnost, příběh historický, marxistický, neomarxistický. Stejně tak i příběh antikomunistický, protože podle některých názorů v těch konfliktech jde vždycky především o to, čí příběh je silnější a čí vyprávění pohled na svět zvítězí. Třetí doktrína je logicky způsob akce, praktiky, které bude ten aktér využívat, které nějaké jednotící principy, přičemž autoři toho konceptu network předpokládají, že centrální by měla být strategie toho obecní rámec, základní pokyny, jak se chovat, jak jednat, taktika těch jednotlivých buněk,
pak už má být decentralizovaná tak, aby byla co nejflexibilnější a ty buňky byly co nejméně náchylné protiúdelné přítele, podlehnout protiúdelné přítele. Za typický doktrinální princip oni považují rojení, což je způsob úderu na vybrané cíle, který spočívá v tom, že na určitý pokyn v určitém období jednotlivé buňky nezávisle na sobě zautočí na nepřítele ze všech stran, bez toho, aby předem museli zaujmout nějaké jasné pozice, aby se vystavili odhalení. Po úderu se stáhnou a v okamžiku, kdy to pro ně bylo výhodné, budou ten úder opakovat. Takový úder v prostředí počítačových sítí může probíhat globálně, může být realizován globálně a může být realizován právě účastníky té sítě, kteří mohou být nejrůznější kvalitativní a kvantitativní úrovni, jednotlivci, stejně jako skupiny, v případě, že budete chtít napadnout nepřítele v prostředí sítě internet, tak to můžete udělat vy sami doma ze svého počítače, stejně jako že můžete využít botnet, který bude obsahovat tisíce a desetitisíce jednotek. Ten princip rojení je podle nich principem univerzálním a lze ho použít normálně na ulicích, poučních bojích, oni uvádí případy z těch střetů spojených s akcemi hnutí proti ekonomické globalizaci, černý blok, afinitní skupiny, které se mohou přesouvat, koordinovat se prostřednictvím mobilních telefonů, podle potřeb, tam, kde bude policie udeřit, využít naopak nepřítomnosti policie, proniknout ke svým cílům. Stejně tak i na bitevním poli, tak může postupovat armáda, která může útočit jak na zemi, ze vzduchu, po moři, podle toho, které jednotlivou přítomný a kde bude identifikovat zjištěné nepřítel. Krom toho rojení jako způsobu boje, pak uvádí jako další typický rys těch doktrín snahu vyhnout se závislosti na tom rozhodovacím řetězci přítomnosti velení, tedy nahradit pokyny, které jdou z jednoho centra, pokud možno nějakým konsenzuálním diskuzí, pokud možná nějakým konsenzuálním rozhodování o tom, jakým způsobem se ta síť pohnutí bude ubírat v budoucnosti, kdo bude cílem, proti komu se vystoupí, za jakých podmínek, čeho bude třeba dosáhnout a jaké taktiky se k tomu využije. Čtvrtou rovinou je technologie, tam se jim třeba nějak rozvíjet, technologie je myšlená především technologie informační, komunikační, jako nezbytný substrát pro to, aby spolu jednotlivé buňky mohly komunikovat. No a pátou je rovina sociální, která zajišťuje kohezi těch sítí. To je rovina lojality, vzájemné důvěry v těch skupinách, tak, aby ty lidé se nebáli spolupracovat, aby se ta skupina to hnutí nerozpadlo z důvodu osobních animozy či všude přítomné nedůvěry. Arpia Ronfeld tvrdí, že sítě aktéři tak mají řadu výhod ve srovnání s těmi aktéry tradičními, hierarchickými, přičemž sítě podle nich schopna mnohem rychlejší adaptovat se na změnu podmínek. Rychle vybírat terče v případě, že proti ním jde proti úder, ať už nepřátelskou armádu, bezpečnostními složkami, přizpůsobit svoji taktiku, flexibilně se přizpůsobovat v okamžiku, kdy třeba část té sítě, některé ty buňky jsou odhaleny, tak nahradit jejich funkce buňkami jinými. Sítě mohou být přítomny buňky s různou specializací, které samozřejmě doplňují. Může tam být někdo, skupina lidí, kteří se starají o PR, další, kteří jsou současně pouční demonstrací, anebo naopak jsou aktivní na internetu.
Zároveň se síť podle jejich názoru mohla lépe skrývat mezi běžnou populací a nejsou tak náchylné odhalení. A mohou operovat mezinárodně bez toho, aby byly vázány skutečně nějakou fyzickou prezenci, nutnost se jí něco dojednat, uspořádat demonstraci. Jeden může v jedné zemi reagovat způsobem, kterým by občan druhé země reagovat nemohl, protože se bez pochyby dá využít rozdělení právních systémů i neochoty jednotlivých států mezi sebou spolupracovat, předávat si informace, vydávat občany a podobně. Slabým místem těch sítí a sítěvých aktérů také pak jsou nároky, vysoké nároky na koordinaci, protože udržovat online kontakt mezi množstvím buněk, u kterých nemusí být ani zcela zřejmé, kdo tam patří, zrovna může být, je bez pochyby relativně náročné. Navíc se ukazuje, že i ty sítě, či síťoví aktéři, kteří dneska fungují, se neobejdou bez toho, aby tam existovalo něco jako vedení, a to minimálně ve smyslu vůdců, kteří artikulují, jak to vyprávění, proč se vlastně dělá to, co se dělá, jaký to má smysl, kam to spěje, kdo je nepřítel, kdo je přítel, taky ve smyslu formulování doktríny, jak se bude dosahovat těch cílů, které byly nějakým způsobem předefinovány tím vyprávěním. Když jsem mluvil třeba v případě Al-Kaidy o tom, že Osáma bin Ládin je odříznutý, že vysílá, že se tam vždycky musel být někdo, kdo určoval další postup a strategii té skupiny. V okamžiku eliminace těch vůdců tak došlo k dramatickému poklesu výkonnosti té sítě, protože se ztratí ty symboly. To znamená, že určitá vázanost na toho vůdce tam stále je, že ta sítě nefunguje dostatečně efektivně, úspěšně, jenom na tom principu, že si na začátku řekneme, všichni budeme dodržovat, se snažit dodržovat principy dané nám velkým vyprávěním a nikdo nebude říkat, kdy a co se pro to udělá. Protiopatřeními pak proti sítím, které doporučují ti autoři, tak je velmi tradičně využívání nepřátel, našich nepřátel, čeho se stávají naši přátelé. To znamená poskytování finanční, politické, jakékoliv další potřebné podpory skupinám, které narušují aktivně činnost našeho protivníka. Severní aliance v Afghánistánu, v současnosti podpora, když mluvíme třeba Anonymous, těch skupin, které se proti Anonymous vymezují, ať už jsou to ty skupiny z prostředí počítačového podzemí, anebo skupiny společensko-politické. Pak jsou to přímé zákroky proti odhaleným a identifikovaným součástem té nepřátelské sítě, od fyzické eliminace, internace, neutralizace jejich aktivit. No a nástroje související s vytěžováním dat, to jsou ty systémy a softwary, které umožňují podobu těch sítí flexibilně, dynamicky mapovat. I v případě, že neexistuje vedení, tak je možné díky komunikaci mezi těmi jednotlivými skupinami zamokovat celou tu síť přeskakováním jednoho uzlu od jednoho uzlu k druhému. My si díky tomu, že Karel komunikuje často s Frantou a Franta s Pepou, dokážeme i s pomocí softwaru, který máme, vytvořit docela jasnou představu o tom, jak ta síť vždycky vypadá, čemuž se dá, v současné době se to dělá, relativně efektivně, vytěžovat právě prostředí internetu a té komunikací, protože
technicky, nechci říct snadné, ale bez větších problémů proveditelné, což dříve nebo později eliminuje velkou část výhod spojených s rozptýleností a nezávislostí těch skupin. Tak, podle pokynu mám posledních 15 minut, takže tohle vezmu fakt bleskem. To je shrnutí toho, jak to vypadalo v těch 90. letech. Aktivismus, hledající způsoby využití internetu, subkultury, které kolem internetu existují, stále více se šířící bares, přítomnost čarů, útoku zaměřených na podepření služeb, nedostupnost webových stránek, e-mailů, zvýšená pozornost vlád, především tedy americké, postupně přibývají další, zároveň profesionalizace, etablování počítačového zločinu. Začátkem třetího tisíciletí aktivismus na jistou dobu ochabuje, přičemž výrazně v prostředí internetu v souvislosti s internetem roste pozornost obyčejných uživatelů, kteří za přitahování možností zábavy, kterou internet nabízí. Fenoménem přelomu druhého, třetího tisíciletí je právě Napster jako způsob sdílení MP3 hudby, kdy si velká část uživatelů bez jakýchkoliv problémů a výrazně tomu nejsou potřeba žádné extra znalosti, výrazných potíží, dokáže najít stáru to, co je zajímá, co by rádi poslouchali a začíná si na to zvykat. Zatímco dřív, průměrný pat u nás v 90. letech, střím odvuka 4000, cena CDčka 500, v roce 2000 si můžete to CDčko stáhnout s tím, že zaplatíte za telefonní připojení 60 korun, tenkrát dělat na telefonu. V jiných zemích, které jsou na tom technicky lépe, je to ještě výrazně jednodušší a výrazně levnější. Zdroje. Poté, co je Napster pod tlakem audiovizuálního průmyslu, demonizovaného, co by nositelé vlastníci velkého psa odstavem, přichází jiné způsoby sdílení souborů, kazet, Nutella, LimeWire, pak Direct Connect, posaze Torrent, současné době nejpopulárnější file hosting, server jako Rapidshare, když si to už jenom stahujete, kde je to umístěné. Nevím, jestli je to správný termín, jestli to není termín příliš negativní, asi mě porušování těch autorských práv se stává u těch lidí, kteří mají přístup k internetu normou, přičemž to samo sebou vlastně není úplně bez problémů přijímáno mezi těmi subkulturami, které byly z bares v minulosti spojeny, protože tradiční klasická bares scéna se staví na peer-to-peer vysoce negativní. Takový ti pánové, kdybyste si sáhli nějaký software, jak tam máte ten infosoubor Razer 1911, něco takového, to nedělají z dobroty srdce, ba naopak jsou rozněvání, že si to takhle lidi mezi sebou vyměňují. Ty to dělají proto, aby získají prestiž uvnitř uzavřené subkultury, která je spojená s tím tradičním bares. Ta funguje na úplně jiných principech, než je peer-to-peer. To, že se nám tady masově porušují autorská práva, ovšem vyvolává značnou nelibost, a to zase nejen audiovizuálních společností, ale i vlád.
to podle mého názoru není úplně stoprocentně důsledek toho, že by hollywoodské společnosti měly hodně peněz a hodně lobbystů ve Washingtonu. To je důsledek toho, že celý západní kapitalismus byl postaven velká jeho část na předpokladu, že pokud už jednou něco vymyslíme, budeme mít technologií, tak ji budeme prodávat a budeme si z toho dobře žít, bez toho, aby jsme něco produkovali. Pro tu produkci odsuneme do Asie, kde ti chudáci tam budou za pár dolarů pracovat v těch továrnách a my tady budeme mít vzdělanostní společnost, kde každý bude produkovat vysoce sofistikované služby a know-how. Robert Reich byl poradce Clintona, ne, přímo člen jeho vlády, ten popisoval tuhle vizi v knížce Dílo národů, říkal, že tohle byl ten způsob, který se ten západ s tou levnou pracovní sílou z východu vyrovná, protože my vsadíme na kvalifikaci a vzdělání a právě na to duševní vlastnictví. Tofflerovi tam uvádím proto, že oni jsou tu představu přiživovali, mluvili o tom, že dneska už není třeba produkovat průmysl, že dneska postavíme celou tu ekonomiku na službách, vyspělé státy, informační společnost bude prodávat i služby těm státům méně vyspělým, průmyslovým a zemědělským, a to, že bude samo sobě stačit. Ono to vypadá, že v té Asii o to, aby si od nás ty technologie kupovali, ku podivu, nemají až zase tak velký zájem, že oni je raději skopírují, případně si vymyslí vlastní. V okamžiku, kdy už se tady nic neprodukuje, je teda nezbytné, buď teda zdá to, pojď uklintu, a nebo celosvětově si vynutit dodržování norem týkající se vlastnictví a vlastnictví intelektuální. Pokud se to nepodaří, celý ten model spojený s tou informační společností, aspoň v tom duchu, že se tady pořád budeme mít dobře, fungovat nebude. Jestli tady informace chtějí být svobodné, celá ta debata se začala vést o tom, jaké informace svobodné být mají. Informace totiž nejsou jen jednoho druhu, to, co by část těch vlivných ryb ponechá nesvobodné, jsou tajemství státní, obchodní, technologie, patenty, pak samozřejmě je ta autorská práva. Veřejnost, která se už naprosto zžila s tím, že prostřednictvím informačních komunikačních technologií je obrovská plejáda těch práv, produktů chráněných autorským právem dostupná, není o nutnosti chránění všech těch tajemství a dodržování všech těch pravidel týkajících se intelektuálního vlastnictví přesvědčena. No a vlády se na to snaží reagovat tím, že omezí tok informací prostřednictvím internetu, což část aktivistů a část veřejnosti považuje za postupný přechod směrem k cenzuře dosud svobodného elektronického prostoru. Přeskočím situace tak, jak byla nastavena. Největším tématem intelektuální vlastnictví. Veřejnost, která se zžila s přístupem k informacím, datům, k audiovizuálním dílům a subkultury pohybující se v prostředí internetu. To, o čem se dneska nejvíc debatuje, a čím jsem to chtěl celý, ale ještě s nějakým důvodem, který už nestihl uzavřít, tak je právě to hnutí Anonymous, což není hnutí, které by vzniklo, co je politické, je to hnutí, které vzniklo specifické subkultury, které uvádí svoje jiné názory
kolem bordu bord čern. A jehož aktivity minimálně zpočátku byly až nápadně podobné těm aktivitám mezinárodní strany mládeže, o které jsem mluvil úplně na začátku v souvislosti s Edim Hoffmanem. Tito lidé začali mobilizovat větší akce, začali realizovat v letech 2006 až 2007, kdy zaútočí na nějaké americké rádio, zastávající ideje bílé nadřazenosti, vyrovnali se s šiřitelem dětské pornografie. V roce 2008 se byl ten první projekt, který se stal široce mediálně známý, dodáme Černolový, vystoupení Anonymous proti santologické církvi. To už nebylo to jediné, co v roce 2008 udělali, krom toho napadli hip-hopový server a údajně jakési fórum či stránky, kde se setkávali epileptici, kde zanechali soubor video spouštějící epileptické záchvaty. Sami tady tohle agendu popřeli, tvrdili, že to udělají Scientologové, aby je kompromitovali. Nicméně se stále můžete setkat i s tím, že jejich recesismus zase minimálně v této době nezastavuje před ničím. V roce 2009 zaútočí na stránky FP fotografického průmyslu v souvislosti s kauzou Pirate Bay, podpoří protesty v Iránu. V roce 2010 zahatí YouTube obrázky ženských ňader, což měl být protestem proti cenzuře. Zaútočili na Tea Party americkou a samozřejmě, což je proslavilo a co by z nich udělalo to, čím jsou dnes, podpořili Assange a Wikileaks v jejich spolu se státní moci a korporacemi. Assange není, nebyl nikdy žádný amatér. Stroup, tak to je port scanner, který napsal v 90. letech, který je dodnes považován za jeden z nejlepších a nejrychlejších, vidět TCP pouze. Věnoval se šifrování a byl aktivistou Wikileaks, založil v roce 2006, ještě předtím, než tam Manning poslal ty materiály, tak zveřejnil celou řadu jiných citlivých zajímavých informací. Poté, co se tam dostala ta data v roce 2010, čili jeho rukou, tak poprvé přitáhl a vyvolal masivní odvahu vetu ze strany státní moci, zase především Spojených států amerických. Krom toho, že Wikileaks byl vystavený zase útoku zaměřeného na obchodní služby, platby pro Wikileaks odmítli přijímat společnosti jako Visa, Mastercard, PayPal bez toho, aby k tomu bylo nějaký legální důvod. Na jeho podporu tady odstartovali Anonymous kampaň, kdy se pokusili do jisté míry efektivně odstavit stránky právě těch společností, které z Wikileaks odmítli spolupracovat. No. Krom toho pak i podnikli celou řadu dalších útoků. To je po vznik udělalo jednoho z těch významnějších protivníků, vymezujících se jak proti státům, korporacím, bankám, tak i proti konzervativní pravici. Ti všichni se stali cíli útoku Anonymous, s tím, že Anonymous zároveň podporovali hnutí za demokracii v arabských státech, ne arabských, i v Asii, anebo v Africe. Zároveň vystupovali proti korupci a skorumpovanosti, cenzuře a dětské pornografii. Nezůstali v tom sami, nebo respektive termín, který se používá osmóza,
spíš než aliance, našli si spojence, anebo vyjádřili svou podporu a spojence našli v řadách té levice tradiční, levice usilující o sociální spravedlnost. V roce 2001 podpory odporářské protesty v Wisconsinu, podpořili hnutí Occupy Wall Street, podpořili španělské imigrantus. Krom toho, že se Semenou stalo hnutí anonymní aktivistické, vstoupili mezi ně, že se s nimi spojili lidé, kteří byli, jsou profesionály v oblasti počítačové bezpečnosti, tudíž jejich útoky, které byly zpočátku hlavně primitivní a tradiční, zaměřené odepření funkce, služeb, poskytovaných webovými stránkami, přerostly i v útoky charakteru průniků do zabezpečených sítí a distribuce informací, které jejich protivníci chtěli tady. Tam je právě jak zveřejňováním informací ze strany Wikileaks, taky s těmi tradičními hackerskými útoky druhé poloviny 80. let. Kauzy poslední doby, jako kauza podpory protestu proti zákonu ACTA, to zvláště v Evropě, konkrétně v Polsku, tak do řadných spojenců zřejmě přivádí i pirátské strany, které vznikly návaznosti nakazu Pirate Bay, zároveň iniciovali útoky či aktivity, které měly být jakousi odvetou za uzavření serveru Mega Upload jako symbolu relativně neférové útoku na šíření informací, dat v prostředí svobodného internetu. Nejsou však žádným hnutím s jasnou a čitelnou strukturou, jsou právě jen sítí skupina jednotlivců, kteří se ad hoc připojují k jednotlivým projektům, ROS, národní operací, které jsou vyhlašeny prostřednictvím centrálních komunikačních kanálů, jako Twitter, weblog nebo Facebook. Od skupinky vycházejí si subkultury na jednou z obskurních, nejen zas tak významných boardů, jako 4chan se ovšem dostali zpět k aktivismu a k politice, od kterého v 70. letech ta počítačová subkultura odešla. Přičemž tím hlavním a jednotícím tématem, na kterém se shodnou vyprávění, na kterém participují, tak je snaha zachování svobodného elektronického prostoru, zvýšení míry demokracie, podpora sociální spravedlnosti, především podle mého soudu v tom západním světě. Linie, která je spojuje s tou historií, tak je podle mého soudu ta zde ilustrovaná od nové levice přes zapatisty hnutí proti ekonomické globalizaci až po Occupy Wall Street, přičemž integrovali nová témata, kterým se po dlouhou dobu nebyla celá řada klasických politických sil, stran či hnutí schopná ochotná vyjádřit. Jedním z takových témat je právě problém související s celým konceptem toho intelektuálního vlastnictví. Tady tohle asi to, čím to uzavřu. Aspoň doufám, že se mi to podaří tady stihnout v posledních dvou minutách. A to je otázka toho, kdo má mít tajemství, kdo je tím, kdo je v té současné společnosti nejdůležitější.
Oni tvrdí, že tím bude důležitý občan, nikoliv entity obchodní či politické, nikoliv korporace, státy, státní instituce. Kdo by měl mít soukromí a kdo by měl mít právo na tajemství, tak jsou občané a nikoliv stát a nikoliv tedy biznis. Mělo by to být podle jejich názoru právě obráceně, než jak tomu v současnosti je. To, co je dneska hájeno, pro co jsou dneska přijímány zákony ochranu, tak jsou právě ty právní entity, jsou to korporace, jsou to státy, zatímco soukromí občana je stále více narušováno a omezováno. Tohle jsou incidenty z té poslední doby, tím už se zabývat nebudu. Tohle je poslední slide, který já si dneska promítnu, a totiž, že podle všeho je aspoň podle mého soudu zbytečné mluvit o tom, že by aktivismus související nějakým způsobem navázaný na hnutí jako Anonymous byl nějakou novou, jinou verzi demokracie proto, že využívá internetu, ba naopak se zdá, že se vrací k tomu původnímu konceptu demokracie, který byl v těch posledních dekádách vychýlen tak trošku na stranu právě těch právnických osob, subjektů, toho nadosobního charakteru, ať už jsou to tedy korporace, obchodní entity, anebo stát. Způsob, kterým operují, pak je to, co je označováno jako netvor, tedy jde o sociální konflikt nízké intenzity, na kterém participují jako síť nezávislých jedinců, skupin, možná i malých buněk, nikoli jako hnutí s nějakou jasnou, učitelnou organizační strukturou, ale není to nic překvapivého, nic převratného v tom smyslu, že by byly anomálii. Podle všeho se jedná pouze projev související s transformací těch aktivit v kontextu moderních informačních komunikačních technologií poslední dobou desítek let. Nic. Předpokládám, že potom bude někde ta prezentace vyset, nebo že bych tady mohl nechat. Čímž to tady celý uzavřu a poděkuji vám za pozornost.